tato fotokniha o naší cestě do pobaltských republik, Finska a Ruska, kdy jsme s manželem udělali asi 14-denní výlet autem a projeli jsme si tyhle nádherné země. A tohle je třetí díl této série fotoknih, který jsme teda udělali z této cesty, protože teda fotky, které ráda používám, jsou i velké a tudíž by se mi do té malé knihy nevešlo všechno, co jsme při té cestě viděli. Já fotím, občas teda svoji dceři předám, aby mi taky vyfotila, aby jsem tam občas byla, nebo i s manželem jsme tam byli a manžel taky jsem tam si půjčí foťák, jinak knihy zpracovávám já. Jelikož jsem fotografka, tak těch fotoknih dělám hodně i pro klienty, ať už ze svadeb nebo z různých oslav a podobně, ale pro sebe už jsou to opravdu desítky, těch knih mám něco asi přes 70, protože z každé cesty, kterou jedeme, nám vzniknou minimálně 3 knihy. Navíc máme teda malou dceru, takže po narození opravdu vznikalo taky spousta knih, teď už to pomalu bývá, ale přece jenom pořád těch knih je hodně. Takže řádově kolem 70 mojich, plus dělám tak 20-30 knih ročně pro klienty. Stala jste se měsíčním výhercem 8. ročníku soutěže CV Fotokniha roku a postupujete do finále o nový Peugeot 308. Děkuji. Blahopřejeme. Díky moc. Určitě mě to potěšilo, protože samozřejmě dostat se do finále z celé republiky je takový pro mě velká prestiž, když to řeknu. A určitě jsem ráda.